Ondro, vítám tě v Vítkovicích. S jakými osobními ambicemi a s jakými cíly a vůbec s jakými pocity přicházíš do Vítkovic? Tak díky, no přicházím hlavně kvůli tomu, abych hrál, abych se trošku vyhrál. Protože v Brně bylo hodně obránců, tolik prostoru už bych tam neměl. Takže hlavně přicházím pomoct, nebo pokusit se pomoct a sám sobě taky, abych se vyhrál a byl v tempu. Jaké to je odejít z mužstva, které v podstatě atakuje třetí místo a jít do týmu, který bojuje o desítku? Je ta motivace do těch bojů, do té hry větší nebo stejná? Tohle hráč asi nemůže vnímat, že jo? Teď jsem prostě v jiném týmu, vím, jak se Vítkovice pohybujou a chci, aby jsme se dostali do předkola a vybojovali playoff. Samozřejmě tady byl Tomáš Malec, je tady Tomáš Svoboda. Informoval ses u kluku, do čeho jdeš, kam jdeš? Jasný, hned jak jsem se dozvěděl, tak jsem si s Tomášem volal a ten mě tak nastínil jako situaci, jak to tady chodí a jak to probíhá, takže jsem věděl, do čeho jdu tak nějak. Co ti řekl ve zkratce? Ve zkratce, že to je dálka jako prase, že se mu nechce cestovat a že jinak je to tady dobrý, že to je podobné jak v Brně, vlastně a všechno. Ty už jsi trénoval jsi v modré lajně s Lukášem Zíbem v obraně, jak jste si vyhověli zatím třeba v těch pár tréninzích, které jste absolvovali? Zatím v pohodě. Hlavně Vítkovice hrají úplně jinou hru než Brno. Brno hraje víc osobně. Tady je to spíš pozičně. Takže jsme si jako promluvili. Zíbák mě pomohl s něčím vždycky, když jsem něco udělal špatně, tak mě vysvětlil. A jakože mě vyhověl jako novýmu takhle. Obligátní otázka asi na beka. Vítkovice jsou známé tím, že mají největší kluziště v extralize. Je to pro tebe osobně problém, nebo je to otázka opravdu pár tréninků, než na to člověk zvykne? Je to otázka pár tréninku, jako už je lepší, že jo? Je to víc kontaktní, mě to víc vyhovuje, ale na všechno se dá zvyknout. Amateur, a jsme všichni bažanti, hej!